Paní Selby, paní Selby, povídejte. Což nesympatické. What do you need, love? Package delivery. I'm Hawk. I got a letter from some mage friends. I see, I see. Check the back of the board for our special rates. I won't stand by while mages suffer. Bless you, love. The board has all the details. Should you take care of something, just drop by. Úkol ukončen, podzemní železnice. A kde to je? Ono? Nejdi a zachráně, ok, všechno. Všechno vezmu, všechno vezmu. A teď jako co mám, jako zase nikam... Já zase zpátky, ježišmarja. Mě picne. Zajímavé je to. Blíže nemůžu kecat s kamkoliv, že můžu kecat jenom s hlavníma postavama, jakože. Co hledáš? Jdi se umlou. Tudy. Pám. No a prčic. Jako, na co tu čekáš? Jako, ty čekáš jako, že ti sem přijde, čů, zase jsem zabil ty tvoje, ty soudruhy, vole. Nebo já nevím, prostě, nevím. Nevím, na co čeká tam, jak tvrdý i. Takže moment, teď jsem trošku zmatený. Poklon na střelnému prachu. Poklon na střelnému prachu, no tak to je asi jedno, jestli kdy tam jdu. Stavce na hlídka, takže já jdu asi nejdřív sem to stínova. Nevím, co jako tam ten Amerik jak umřel, to je jako co s tím? Jako to je jako dokončený úkol, jako jo. Objednat granáty, ne, jasný, neumím, ještě mi to bouchne v ruce. Tohle nebude Battlefield, žádný granáty se nebude. You're selling the assets of Javaris Tintop. We are. Limited districts, limited contracts. Keeps territory clear and separate from the start. Yes. He had a meager lot, but he skipped with dues outstanding. So up it goes. There's a lot riding on finding Javaris. Can you help? The members of our little fellowship expect privacy. But he skipped out on paying me, too. Javaris left in a hurry. I'd put him at Smuggler's Cup if he's avoiding patrols. It empties at a cave outside town. Tell him I said, don't come back. Co je, všude se krade, ty vole. To je Česká republika, vole, před x lety, ne? Že je? Teď jsem to kápnul. Moment. Pašel taková zkratka, ok. A tam nic není. No jo, poznávám Vltavu, he? To je Vltava, tohleto, to je jasný. Ty vole. Zjužmarja, jsou nějaký džungli zase. To mě zase přepadává. Jaký krysy tam jsou? Na ně! Bariku, ty si ale koblihá, ty vole, co tam lezeš? Dobře, ty, já to dožeru. Hej, to jsou ale tý. Hej, ztratil jsem, víš? Moment, jo, dobrý, tam. Jak se tam hnal? Dobře zkoutil, ale, dobře zkoutil. Sar, ty, co připomínám, Dragon Age 1, ty se. Jako odolní ty koblíčky tady. Vole vás je. Dobra. Ojej. Zapí se. Vole, tady vás je. Dáváte toho šíře. Všichni žijou, koukám. No tak. Kdybyže se můžu nadechovat, že se můžu nadechovat nekonečně. Chci plamit tak je v prdě. Hej,
Co seš, bro? Ale dying už! Klid! Idiota! Hej, seš normální. Konečně. Co z tebe dám? 13 stříbrných. Co to je, ty obdřevu zlatý? Jaký stříbrný? Jako to jsem měli na začátku hry, protože to není možné, abych jako dostával takhle málo stříbrných. Jakože to má prostě málo peněz, no. To není možné, protože v Dragon Age 1 jsem prostě pak dostal už i zlatky a tak. Jako nevím. Nevím! Dneska budu nadávat co a dlouho? 150 giga místa, takže cajk. Cajk, cajk. No, 8 zlatých, ty pitlí, ty. No, jdu dost dobře aspoň. Ježiš, to je dlouho. Je mi zima z toho. Top! Ty vole, já si musím koupit něco jiného. To nevyhřeje ten můj pokoj. Šílený. Malinký nic. Ach jo. Proč jste nepoučitelní? Trpajčníci. Mají výdrž, tyjo. Ty kráp. Moment, po jednom aspoň, ne? Ty vole, klid. To chce něco. To chce nej kalibrovat. Kulomet. Bez tebe se netrefil těch špůlků tady. Tyjo. Co taky? Zezadu, vole, nemoh. Moment. Time. Počkej, já ti dám nějaký schopnosti. Mist moje. Dobřeď. Mám ti to do síly, vydrž něco. Alebo do kondice jsem ti to přišel. No, to ti dám příště. Jo, můžu si dát. Takže to sobě to dám do síly a do kondice. Nebo jenom do kondice. Jak se to do kondice? Já zase brní. Nevím. Jedno do kondice, takhle. A sobě si to dám. Do víru, výborně. Wow, ne, to nejsou moje, tady. Myslím, že mu nehnu tolik kouzel. Komp. A vír, vole, čum. Jo. Se mi to líbí. Nikdo nechcípne, vám to jasný. Anders. Jo, ty healuješ normálně, okej. Okay, ty ve, co jste, ty vole? Jste z kamene, nebo z čeho, jako? Jako tohle by rozsekalo i skálu, ale prostě by nic. Parada, vole. Můžu mi to vydílet se. Jo, tak ten se pěkně proletěl. Ale mám lagy, tak to ne. Zase mi chcípla. A tohle to možný? Variku, dáváš ho? Let's not do that again. Ty vole. Ach jo. No jasně, jenom z jednoho si můžu vzít... Až No comment, nekomentuju. Počkej, tak kudy to bude lepší? Asi tudy bych to vzal. Ne, hovno. Ha. Want me to take a look at... Jo, Mariku, jde na to ty. Jo, to taky možná schopnosti. Cyril ctivosti ti to dám. Protože jsi takový čorkař. Tady něco máš? Otvírá tohleto. Ne, Anders, neser se do toho, když to neumíš. Ty to otevři. Těžký štít. Škoda, že mám buručák. Tak, teď ty. Co chceš? Za čeho bys to chtěl, chlapče? Tě nám dokouzel. Do healingu bych ti to mohl. Bys líp jíloval. Paráda. Jdeme. Zdravím, jestli jsou beta, než někdy uvidím. Doufám, že jo. Ty. Ale ty jsi tady tak sám. Ty čumor, ty čumor, no no. Co pak tady děláš, chlapče? Prosím tebe, ztrat se. Ty vole, jsi se dobrý tady. Ne, houska, to není možný. Lukostřelec tady, ty se zase tady hodně uplatíš, ty jo, po straní chuličkách, ty vole. Ty si rovnou můžeš jít tank tady do těch chuliček. Myslím, že bude stejně platný jako luk. Bože můj.
Dobře, tady ležíš. Ani neprohledávám nic, už pryč, rychle pryč. To si děláš prdel ze mě. Kurve jedni skurvený. Ježiš, pane, omlouvám se za prostě svat, mě to ulítlo. Himmler God. Sakra, ale, už jsem měl být pryč. Tady můžu bojovat. Paráda, ty. Zase Evelyn. Jdeme, rychle, pryč. Pryč. Dej ho. Dáváte ho? Čtyřka, nebo. Jdeme. Bez z něho bude zase prd. To říkám. Kolik mám zlatých? 70, mě zajímá, co bych za to mohl koupit. Určité schopnosti a předměty. Cože, hned fight? Oh. Pomoc! Matky! Fullback! Matky do díry! Oh yeah! Hajzlové! A velín, za to mě nechci. Smrť. To je Avelín, já ti musím dát mě do kondice příště, protože ty já jenom vydržíš. Co se divím, že to utočím, no. I to dávám do síly a ne do toho. Bastard. Sarada, bitch. Ah. Konec. Please. Ne, Varik. Už jste mi zavili Varika. Ne. To jste neměli. To jste neměli. Byla chybička. To nevíte, co jste udělal. No, děsivé, Avelín, děsivé. Jsi taky po... Smíchy umřel, ty vole. Tak! Calm yourself, Javaris. You're not dead yet. You? Granny's garters, she would hire you. I can't buy a break on discount. You know what? Go ahead. Take my head and pike it back to that sodding elf. I need the rest. Elf? Elf? What in blazes are you talking about? Wait, you don't know? Then what? You're tracking for the Qunari? Then she did it. That elf got them after me for nothing. Bitch born. The obvious thief was perhaps a bit too obvious. Look, I'm minding business, same old. And out of the blue, some elf tries to kill me. Says she's got the Qunari powder and I'm her cover. I slipped her, hired some bodyguards and ran for it. And now you're here. Great. Proč to neříct, no? Chybička. If you're innocent, you could plead your case to the Arashok. Let's break this down. An elf with explosives wants me dead. Part two, the Qunari may think I'm a thief and also want me dead. Either option seemed promising? Didn't think so. Here, want to drag Dark into light? I had a man follow her. The elf's in Low Town. I just want to get out with my dead guard. Thanks for that. Síl trávný a mrtvý. Je, ho nechci zabíjet. Když bych docela viděl, jak ho zabije. Jako takového prcka, víš co. A už jdi. Better luck wherever you're bound, Javaris. The farther the better. Right. Got me a rosy future to plan out. Think I'll start by selling some boots. Sodding bunch of... Take a long breath on a short shaft, you blasted dog lord inroaders. Tak utáhneš všechny ty, jo. Ty pičo. Moment, teď pičky, já bych chtěl celá vědět, jak dopadne, kdybych ho zabil. Uložit. Jsi to načtu, moment. Tak, jsem tu. Jsi malý a mrtvý. You and I are done. Good and good. Thanks to you, I've got a lot of dead gear to haul. Sounding dog lord in rotor. Aha. Aha, takže zabiju. No. He bothered me. Cože? Ty vole. Tak to je moc. Jak mu ji tam čmajzla do krku, ty krávo. Co si děláš prdel?
A to, tolik mínusů, to. Huj, já jsem si to loadnul, jo, takže jako v pohodě. Teď mám jakoby tu první možnost. Nemám lagy, nemám lagy. Tak očkej, a teď mám tady něco za úkol, ne, takže rychle domů. Ty vole. Ty dead scény jsou docela cajk, no, jakože. Docela krutý, ty. Díku do krku, ty krávo. Čekej. Postraní ulička, tady. Válečníci jsou nepřátelé. All of you, I can't fight the damned air. You want to live, stay out. What's going on, Mason? Guard captain, there's... I can't even describe. On your time, son. Reports of some haze with a stench of rust and throw up. There was a cloud, then a lingering mist. Aye. Anyone caught in the cloud just went mad. Then the others just wretched themselves dead. All right, keep your post. We'll take it from here. He's a good man. Trust that it's as bad as he says. Pracující. My si budeme si hrát na hrdiny? How about we skip this one? Send your man instead. How about I shove a canary up your coal mine? Let's go. No to je úplně odhodl, když jsi psal kanárka. Maker, we need to stop this mist. Find the source. Ježíš, já jsem si snížil rivalitu. Ne! Znova! Já si nemůžu nemůžu si prostě to snížit rivalitu. Didn't try to make enough powder to sell. Didn't sound like a merchant to me. Let's go. Dože... Maker. Prdele. We need to stop this mist. Kovový uzávěr. Find the source. Co mám dělat? Co děláš, prdel? Cože? A nás to samozřejmě nepůsobí, to, že bychom si nějak zešíleli. Ale elfka skužená. Moc vás je hoši. Hej, co to je? Proč jsem chlazol? Nesušení prohnilých tam. Jo! Avelin? Ne. Dnes neumírej. Držte se, já si tady vyberu zlatý. Tak ne. Žádná skvělitel, tak to si podám. Jo, mě omráčí. Mrtky. Mě to už dáte. Co to je? Nejsem si jistý, že můžeme pro tyto lidi udělat. Kovový uzávěr. To je jako takhle... Počkej, nechápu. To je jako takhle budu koukat ty uzávěry, budeme dělat tohleto. Fuj. Au. A co tady... Počkej, dítě, pojď matce, něco ostrého, ale skvělé. Cože? Jo, to se asi začínalo. Jo, bohužel tě musím zavít. Tak to je smutný. Cože? Dobré. Au. Zase tady, hej, to nechápu, co jsem lezit. To je jako už třikrát fightovat, jo. Co děláš sranu? Co mi nechce, to je chudá. Chudá, nechci čtyřikrát za sebou udělat ten stejný fight. Teď mohl vzít kapkový u závěra. Nakonec uzavřít jeden z pěti sudů, tě. I need to go
zase cípla. Cajk? Zase velitel. Vrach. Je ty zloděje zabil. The poison got the thieves. I'll take comfort in his certainty. Počkej, najednou se to srazí. This is over. Kde je ten uzávěr? Seber ho. Hej! Nemůžu ho sebrat!